Kteří z topeři jsou nejlepší na světě, to si ukážeme v dnešním videu a zároveň, pokud chcete podobné video také o levých obráncích, tak do komentářů napište hashtag Chceme levého obránce a dejte like na video. Já jsem práža a vítám vás u nového videa na fotbalné TV. Desáté místo, dajot upamekáno. Francouzský talentovaný obránce, kterému je stále pouhých 21 let, předvádí v dresu Lipska už třetím rokem vyrovnané výkony a každým rokem roste více kvalitního stopera. V dresu Francie je brutální konkurence, ale přestože se v dnešním žebříčku objeví ještě dva francouzi, kteří jsou teda momentálně ještě před ním, tak jsem přesvědčený, že Upamecano má všechny předpoklady, aby si jednou vybojoval místo i v základní zestavě hvězdami nabité Francie. Už dnes se mu ale zařadil mezi deset nejlepších na světě, protože svými výkony překonává nejednoho světového stopera, a sám jsem zvědavý, jestli ho přes léto Lipsko udrží, nebo po něm půjde nějaký opravdový velkoklub. Kdyby mohl skončit u Pamecano, podle vás, dejte mi to vědět do komentářů, kde byste ho třeba viděli nejradši, případně který tým by ho mohl potřebovat. Deváté místo, Davinson Sanchez. Střední obránce Tottenhamu, na kterého se často zapomíná, protože zatím nemá takové jméno jako jeho kluboví spoluhráči, ale z mého pohledu je už dneska přerostl a je pouze otázka času, kdy dostane uznání také od obecné veřejnosti. Rodák z Kolumbie má podobně jak Upamecano nadstandardní fyzické předpoklady, takže těžko mu někdo dokáže utéct a zároveň se v posledních dvou letech zlepšil hodně v rozehrávce, takže se z něj stává komplexní stoper a to je mu stále pouhých 23 let. Osmé místo Rafael Varan. Další francouz v našem žebříčku, ale tentokrát fotbalista, který si své jméno už vybudoval a přestože je mu stále teprve 26 let, tak už několik let patří do základní sestavy hvězdného Realu Madrid. A kdybych podobný žebříček dělal dva roky zpátky, tak by byl určitě v nejlepší trojici, ale v posledních dvou letech šly jeho výkony lehce dolů. Stále se ale drží na osmém místě, což je fantastický umístění, takže se nedá bavit o nějakém velkém progresu, ale není to úplně ten dominantní varan, kterého jsme Znali. Každopádně v ideálním fotbalovém věku, 26 let, absolutní ideál a očekávám, že se postupně zase vrátí zpátky na vrchol a klidně by mohl být znovu nejlepší stoper na světě, nebo jeden z těch nejlepších. Sedmé místo, Marquinhos. Fotbalista, kterého můžete postavit klidně na pravýho beka nebo do středu zálohy a on vás ohromí svým výkonem jinde než pouze uprostřed obrany. Komplexně vynikající fotbalista se skvělou rozehrávkou, o čemž vypovídá už samotný fakt, že dokáže zahrát také střed zálohy. Nejlepší je ale z mého pohledu stejně na pozici stopera. Sice nemá fyzické parametry jako tři výše zmínění fotbalisté nad ním, ale přesto je velice rychlý a navíc pozičně nadstandardně inteligentní, takže se dokáže adaptovat na různé herní situace. V létě očekávám, že odejde z Paříže Tiago Silva, kterému končí smlova, takže by se právě Marky měl stát lídrem defenzívy a já se těším, jak se s touhle rolí vypořádá. Šesté místo Niklas Zille. Stálice v Bayernu Mnichov a nejlepší německý stoper. Kdo by to tehdy řekl před jeho příchodem z Hoffenheimu? Určitě v sobě měl potenciál, ale přijít do tehdejší konkurence, haml se s Boatengem to chtělo pořádný sebevědomí. No a Zille ho měl. V době jeho příchodu ale nikdo neočekával tak rychlý výkonnostní pokles obou stoperů a tehdejších reprezentačních stálic. Musíme říct, že mu z velké části přálu i štěstí, Bayern i německá reprezentace potřebovala změnu a tou byl právě Niklas Zille. Dnes už elitní stoper světového formátu a to je mu stále pouhých 24 let, takže má velkou část kariéry před sebou a postupně se z něj bude stávat lídr celý v Bayernu i německé reprezentace. Páté místo Milan Škrňár. Takže ano, máme tady i slovenského zástupce. Milan je ukázkou toho, že i když jste z malý země, tak se můžete prosadit ve světovém měřítku. Postupnou cestou přes Žilinu a Samdory se dostal až do milánského Interu, který tehdy ale nebyl úplně tím top týmem. Škriniár se stal ovšem klíčovým mužem celé defenzívy a hráčem, kterého má v hledáčku dlouhodobě nejeden evropský velkoklub. Momentálně se ale díky vzestupu Interu dostal do situace, že on vlastně odcházet ani nemusí, protože pod kontem má. Reálně šanci vyhrát série A. Bude hodně záležet, jak se jim povede současný kádr posílit, ale pokud Juventus neudělá nějakou větší hráčskou obměnu, tak očekávám, že do tří let bude Inter vítězem série A a Škriňár by toho mohl být velice pravděpodobně i součástí. Samozřejmě za předpokladu, že je bude trénovat Conte a přivedou mu přesně ty hráče, které do svého týmu potřebuje. Přesto ale o Škriňára bude boj a pokud s nabídkou přijde například Manchester City nebo Barcelona, tak bude velice těžký takovouhle nabídku odmítnout. Jak vidíte zlepšení Škriňára vy, a proč si myslíte, že se ze Slováku vyšvihl zrovna on a v jakém klubu byste ho rádi viděli? Dejte mi to vědět do komentářů. Čtvrté místo, Jose Jiménez. Dlouholetý parťák Godína, jehož výkony vyletěly právě v moment, kdy jeho učitel a parťák jak z týmu, tak z reprezentace odešel. Po jeho odchodu převzal roli lídra defenzívy Atletika Madrid právě Jose Jiménez a jeho výkony jsou společně s oblakem v brance základním odrazovým můstkem celého týmu. Uruguayský stoper se španělským občanstvím je v 25 letech na nejlepší cestě být jedním z těch úplně nejlepších obránců na světě. Je v ideálním fotbalovém věku a v atletiku je podle mě spokojený. Pro defenzivní hráče to je ideální destinace, navíc je podobně jako trenér Simeone také z Jižní Ameriky, takže jeho angažma v atletiku dává smysl po všech stránkách. Jeho výkony ho tedy vynesly až na čtvrté místo nejlepších stoperů na světě. Dostáváme se do finálové trojce a třetí bude Emerick Laporte. Poslední francouz v našem žebříčku a fotbalista, na kterém je závislý Manchester City. Přicházelo za astronomickou částku 65 milionů euro, což před dvěma lety bylo opravdu hodně peněz, než by teďka nebylo, ale před dvěma lety bylo ještě víc, navíc Atletika Bilbao, takže z velice specifického klubu, který se vymyká úplně všem v Evropě. Nebyl tedy oskoušený mezinárodním fotbalem, přesto mu Guardiola věřil a v lednu za ní byl ochotný obětovat takový balík peněz. Laporte se ale v modré části Manchesteru chytil, dokonce až nad očekávání, stal se lídrem celé defenzívy a momentálně bez ní obrana City vypadá jako parta tragédů, kteří dělají školácké chyby, zatímco s Laportem v sestavě se můžeme bavit o vyrovnaném týmu, který má velice silnou defenzívu. V létě očekávám, že mu do středu obrany přibyde nějaký parťák, ale o post Laporteho vůbec strach nemám. On bude stále číslem jedna, ať už přijde kdokoliv. Druhé místo, Kulibaly. Jeden z těch zkušenějších fotbalistů, ale naprosté monstrum uprostřed obrany. Fyzicky dokonale vybavený fotbalista a na svou výšku a svalovou hmotu má paradoxně velice nadstandardní rozehrávku a míč mu nepřekáží, což by se na první pohled mohlo zdát. Z mého pohledu nemá daleko ani k nejlepšímu stoperovi na světě, a ve věku 28 let má ideální a dost možná i poslední šanci přestoupit do opravdového top klubu. Sám jsem zvědavý, kde nakonec skončí, ale pokud se rozhodne zůstat v Neapoli, tak by mě to nejenom překvapilo, ale zároveň i trochu zklamalo, protože on může být lídrem v úplně jakýkoliv defenzívě na světě. První místo Virgil van Dijk. O číslu jedna a momentálně nejlepším stoperovi na světě asi nikdo nepochyboval. Když za ní tehdy Liverpool vyplázl 85 milionů euro, tak jsem byl trochu skeptický, asi jako úplně každý, jestli dokáže tuhle cenovku naplnit, ale on ji nejenom naplnil, ale ještě jí dokázal několikrát předčit a jakýkoliv očekávání smetl ze stolu. Stejně jako Kulibaly mu je mu 28 let a dnes už se můžeme bavit o tom, že je to určitě nejlepší stoper na světě. Jeho příchod naprosto změnil Liverpool, udělal z nich kompletní klub, který je momentálně nejlepší na světě. O tom se asi taky jen tak někdo přijít nemůže. Každopádně Van Dijk, číslo jedna, nejlepší stoper na světě a stejně jako u pravého beka, tak i uprostřed obrany máme zástupce z Liverpoolu. A jak by vypadal váš žebříček nejlepších stoperů? Podělte se o váš názor v komentářích a klidně zde můžete i vysvětlit, proč byste nějakého hráče upřednostnili raději než někoho jiného z mého výběru. Nezapomeňte, že v uzavřené skupině hrajeme s vilkem fotbalového manažera, který ho streamujeme, takže se můžete taky připojit, sledovat naše live streamy a zároveň je v popisku i fotbalový merch. No a další věc, na kterou vám můžu prozradit, že se můžete těšit, tak vy si možná některý z vás, co mě sledují na osobáku, tak jste si všimli, že teďka na osobák úplně nevydávám tak často. Každopádně je to z nějakého důvodu a připravuju totiž YouTubeový účet, který bude vlastně na podobné bázy, jako je fotbal netradičně, jenom to bude celkově na celý svět a budou tam hodně toplisty. Takže fakta, toplisty, zajímavosti a tak dále. Takže tam bude takhle spoustu zajímavých věcí. Takže pokud vás zajímá i třeba něco jiného než fotbal, tak v popisku máte odkaz, jmenuje se to Top Ten každý den. A já to teďka připravu, dávám vám vědět přibližně nějaký tři týdny dopředu, vám to říkám a tři, čtyři týdny, myslím si, že během příštího měsíce už bych tam mohl začít vydávat, ale každopádně, kdo chcete, určitě můžete mi tam dát odběr a budu, budu jenom rád a zároveň v neposlední řadě na svém Instagramu, práže originál na osobním, tak celkem často streamu, takže pokud si někdo chcete pokecat i takhle na streamy, tak mrkněte tam můj Instagram, určitě mi tam hoďte follow, práže originál a vidíme se případně tam. Takže pro dnešek už je to všechno, tak se mějte přesně tak, jak chcete. A zatím, ahoj, ahoj.